Děkuji, vážení přátelé. Já jsem slyšela, že téma tohoto dnešního semináře je Euklides a jeho základy. Tak a slyšela jsem to tady před krátkou dobou, no tak jsem si připravila pár poznámek k tomu, které doufám, že vás inspirují k dalšímu čtení základů a nebo řešení úloh a vůbec zabývání se antickou matematikou. Tak já to musím se ještě naučit, to tamhle ovládáme, to tamhle, že? Ještě malý, šlo vám to? Tak mačkni mi to, ano. Tak tady já ti budu asi říkat, co bude mít, ano. Tak tady jsem připravila takovou stránečku, o čem tedy to povídání bude. Tak především tedy se vrátíme k základům. Na chvilku se budeme také věnovat tomu způsobu, jak byl Euklides komentován a překládán. Takový výlet z Evropy budou poznámky o jednom komentátorovi Euklida, Thábitovi Hůra. A tak se vrátíme ke čtvrté kapitole základů, protože ta se týká konstrukcí mnohoúhelníků. Ale konstrukce mnohoúhelníků jsou spojeny v současnosti nebo od 19. století s teorií čísel, takže se budeme věnovat na chvilku teorii čísel trochu a nakonec tedy skončíme u konstrukce mnohoúhelníků, jak si to tedy představoval, co o tom tedy našel Karl Friedrich Gauss v první polovině 19. století, nebo na počátku první poloviny 19. století. Tak já udělám ještě jeden technický fokus, jestli to představím. No. Ano, tak nevím, o jakém Euklidovi tady mluvíme, protože vlastně o něm víme velmi málo, takže bych tady zopakovala, že pravděpodobně působil v Alexandrii kolem roku 300 před naším letopočtem a založil zde matematickou školu. A když budeme brát ty překlady a různá vydání Euklida ve středověku a v novověku, tak zjistíme, že jde zdánlivě o Euklida z Megary, což byl ovšem jiný filozof, který žil asi o 100 let dříve, 400 před naším letopočtem, je považován za Sokratika. Ten portrét tady uberte jenom jako s rezervou, že to, co v těch základech je, to nevymyslel někdo nad námi, ale vymyslel to člověk. Patrně nebo lidé, to vymysleli lidé, kteří žili kolem Euklida a dříve, a Euklides vůbec nemusel být autor, Euklides mohl být vydavatel, editor a mohl to být prostě člověk, který napomohl tomu, aby ty úlohy byly shromážděny a ty věty a ta metoda zveřejněna. Tak. Ten je středověký a můžu najít jako odkud je z 16. století. Takže to je jenom pro vaše pobavení. Takže základy, jak už si tady, jak jsme si několikrát řekli, jsou vzorem pro logickou strukturu matematických prací více než 2000 let, ale slouží také jako učebnice matematiky. Nebo sloužili také jako učebnice matematiky, a to na mnoha univerzitách evropských a nejen tedy evropských. A připomenu tedy naši pražskou univerzitu, kde
když budeme číst ty první, co se vyučovalo v prvních letech na Pražské univerzitě, tak se dozvíme, že jednou z povinností studenta artistické fakulty bylo vyslechnout přednášku o 6 knihách základů. Euclides patrně tedy nebyl autorem jenom základů, ale i autorem dalších prací, které jsou jako částečně některé zdroje nebo prameny říkají, že to jsou Euclidovy práce, jiné ne, tak já jsem tady uvedla data, což je sbírka takových konkrétnějších úloh, kde jsou uvedeny velikosti těch úseček a ty úlohy jsou prostě konkrétnější. Fenoména, to je práce o týkající se pohybů nebeských těles a optika, což je vlastně práce o perspektivě, pak tady se ještě mu připisuje třeba práce o dělení útvarů, tak to by také bylo zajímavé, ale tomu se tedy teď dál nebudeme věnovat. Jaké máme tedy prameny k Euclidovu životu? Tak vycházíme z Prokla, který žil v 5. století a ten v komentáři k první knize základů říká, že tedy Euclides žil za Ptolemája I., to znamená 306 až 283 před naším letopočtem. A vztahuje se tedy k této poznámce také taková známá legenda, která říká, že Euclides odpověděl Ptolemájovi na otázku, zdali neexistuje v geometrii snadnější cesta, tak žádná královská cesta v geometrii není, takže a to všichni známe. No a druhý ten zdroj je Papos z Alexandrie, který žil dříve než Proklos, který ve své sbírce říká, že Apollonios z Pergy, který se zabýval mimochodem třeba kuželosečkami, studoval dlouhý čas mezi Euclidovými žáky. Takže to jsou vlastně takové dva srovné zdroje. To zkusím posunout dál. No a teď tedy ty základy, kterých si vážíme, ty sloužily nejen nám, ale už našim předchůdcům jako pramen k porozumění nebo k poznání matematických metod, které se používaly v antice. No, jeden z těch komentátorů a šiřitelů základu byl známý Theon z Alexandrie ve 4. století, který s pomocí své dcery, která je také velmi známá a velmi špatně skončila, jak víte, komentoval a tedy přednášel podle základu, pokud víme. Tak pak se musíme tedy obrátit do světa asijského. První arabský překlad, který je datován první polovinou 9. století, se nezachoval. Jeho autorem byl Al-Hajjaj a on prý se pokusil o dva překlady a ten, ne ten první, ale ten další, lepší, upravil jinak známý Thábit ibn Kůra a o tom budeme ještě mluvit. Tuto Thábitovu úpravu, která byla arabsky, přeložil Gerard z Cremony do latiny ve 12. století a tato verze je jedna z nejrozšířenějších. Jiný překlad z arabštiny, který byl založen na Theonovi z Alexandrie, pořídil Adelar z Bázu poněkud dřív, kolem roku nebo mezi lety 20 a 10 na začátku 12. století.
Byl také velmi často, je značně používán překlad Johana Campana, který je z konce 15. století. Takže to je tak stručně. Ano. A teď bych ráda zmínila dva vydavatele a překladatele a komentátory základů z 19. století. Je to především dánský historik matematiky Heiberg, který posoudil různé verze velkého počtu řeckých překladů. A ta Heibergova metoda porovnávání rukopisů je velmi uznávaná do dneška. On říkal tedy, že když porovnáme dva rukopisy A a B a nalezneme chyby v rukopise A a v rukopise B, tak se jimi můžeme těmi chybami dál zabývat. A když zjistíme, že chyby nalezené v A jsou také v B a některé chyby v B se neobjevily, tedy že v rukopisu A je více chyb, pak můžeme odvodit, že B byla kopie rukopisu A. A nebo že to vůbec bylo skopírováno z A. Když zjistíme, že rukopisy A a B mají společné chyby, ale některé další různé chyby, tak můžeme usoudit, že kromě rukopisu A a rukopisu B existoval ještě rukopis C. A můžeme se pokusit, když nenajdeme žádný rukopis C, který by odpovídal tomu typu omylů a chyb, tak můžeme s jistým stupněm jistoty ten rukopis C zrekonstruovat. A on se o to pokoušel. Výsledek těch jeho snah vyšel tedy v 80. letech 19. století a z té Heibergovy metody a z tohoto vydání Heibergova základů se vycházelo při dalších vydáních do dalších jazyků. Všechny, ano. Znám, že ty chyby přibývají, nebo se opraví spíš. Ty chyby se komentují. Ne, když to znamená ta chyba, že to musí tomu přepisu tam přibýde. Ta chyba mohla, ano, jasně, samozřejmě, protože vlastně to, co my dneska máme, to je výsledek těch přepisů, mnoha přepisů za 2000 let, nebo více než 2000 let. Ano, ano. Takže se dá určit, jako který ten rukopis je starší, podle téhle, já jsem se to zmínil. Ale když to někdo jako třeba přepisuje, může být upravovat? Může. Však samozřejmě, že jako nejde jenom o chyby, ale jde o odlišnosti. Jo, můžeme mluvit o odlišnosti. Tak. No takže, ještě tedy musím poznamenat, že všechny ty rukopisy, které on dostal do ruky, on se věnoval těm rukopisům, které vycházely z toho rukopisu, řeckého rukopisu Theona z Alexandrie ze 4. století. Takže tahle srovnávací studie se týká jenom jedné větve základů. Jejich víc. No, pak ještě tedy byste měli znát jméno Thomase Heese. Heesova edice je z roku 1908 a je založena na Heibergovi a tam si můžete jaksi dobře dočíst o těch typech různých rukopisů a poznat, jak je to složitý vývoj, který nám dopřál, že můžeme dnes číst základy. No a teď tady ta česká verze základů Františka Servíta, ta už tady, o té se už mluvilo. A já jenom poznamenám, že to není jediný pokus o to vydat základy v češtině, že předcházel
tomuto pokusu předcházel Josef Smolík, historik matematiky z druhé poloviny 19. století, který se pokusil o českou verzi základů, a potom tedy předek matematika Fabingera, František Fabinger, který vydal jednu verzi základů ve výroční zprávě Smíchovského gymnázia. No ale tam je tam problém terminologie. A jak hledat ta česká, české ekvivalenty pro to, co chtěli si pánové v minulosti vyslovit, není vždycky jednoduché. Tak tady jenom jsem načrtla několik slov, která jsou taková zajímavá, tak když my mluvíme o prvočíslech, tak v těch starších pokusech o českou verzi se používá slovo prvočíslo, ale František Servík užívá kmenné číslo. Pěkně si zvolil slovo základna trojuhelníku. My také mluvíme o základně trojuhelníku, takže to je hezký, ale ti pánové před ním používali slovo půdice nebo podstava. Tak to slovo půdice, to musím říct, že zahraní to slovník, až budu někde mluvit o trojuhelnicích. No a vidíte, že vrchol používali temeno. No a obrazec a útvar to má dnes jaksi takovou, jako bych řekla, že výskyt, že se používá oboje, no, když tak si to slovo útvar je takové přiměřené. A mohla bych samozřejmě pokračovat dál. A já vám jenom tady položím otázku, která jako je spojená s tou českou terminologií, ale je ze staršího zdroje. Já vám pak řeknu, rozuměli byste tomu, kdybyste četli o důstojnosti čísla? Co to může být důstojnost čísla? Počet dělitelů třeba. Ne, tak to kdybychom chtěli jako se podívat dál do první poloviny 19. století a hledat takové české matematiky, které vyšly, tak ta první, která se jmenuje počátkové aritmetiky a připisuje se Stanislavu Vidrovi, našemu vlastenci a tak, tak ten právě tam popisuje, ten má jaksi kapitolu o důstojnosti počtu. A my jsme tady mluvili o kvadrátech a tak, tak on má na mysli mocninu číslo. To je mocninu a důstojnost. To je hezký slovo, že? Ale neudalo se. Takže jako, prostě s tou terminologií je to někdy složité a těm českým pracem matematickým, teď se vlastně prosím moc, že takhle. Teď těm, jak si těm českým pracem z minulosti může se stát, že jim taky nebudeme rozumět, protože jsou napsané češtinou 19. a 18. a 17. století, které práce jsou. No tak teď jenom poznamenám o struktuře základů pár slov, tak už víme, že je to 13 knih, že se tam objevují věty a konstrukce z rovinné geometrie, stereometrie a teorie čísel, teorie proporcí, souměřitelných a nesouměřitelných, a tedy z té oblasti, kterou my dnes nazýváme geometrickou algebrou, to jsme tady třeba teď před chvilkou udělali takové ukázky, co by spadaly do toho oboru. No ale spočítala jsem si, jak to vlastně v těch základech je, tak ono je tam 120 definic, to je ohromné teorie, tak vezmete 372 teorémů a 93 problémů, ty jsou jednotně označovány jako propozice. Pak je tam 19 polismat, to jsou důsledky, které jednoduše vyplývají z těch teorémů, 16 lemat, no a pak ty známé postuláty a axiomy, které máme dobře spočítané. Tak jenom tak si jsem chtěla zdůraznit, že to je opravdu jako velmi, velmi náročná, rozsáhlá práce pracovat na vydání takovéhle rozsáhlého díla. Tak ještě poznamenujeme, že Euklides nebyl první, který se pokusil
vytvořit takové dílo, protože víme, že Eudémos například se pokoušel dát dohromady historii, matematiky, tam byly jistě nějaké úlohy a tady Hippokrates z Chiu dokonce měl vytvořit stejnojmenný spis, tedy základu Voltaire. Ty propozice, tedy ty teorémy a problémy mají podle Prokla, který komentuje první knihu Euklidových základů šest formálních částí, tak první tedy označují jako enunciaci, no, jako vyslovení, vyhlášení toho problému, pak expozice, specifikace, konstrukce, důkaz a závěr. A já bych to ukázala tedy na jednoduchém překládku. Jestli teda o tam mám, tak ano. Tak tohle je tedy příklad z knihy první a vidíme tam tři úsečky vpravo. Úsečku A, úsečku B, úsečku C. A zadání je tedy, když budu mluvit tím jazykem Františka Servíta, tak to není jednoduché pro nás, tak já přečtu to zadání. Jo? Ze tří přímých, které jsou rovny třem určitým přímým, sestrojit trojúhelník. Tak dál tady si musíme říct, co je dáno a co se má sestrojit, za jakých podmínek. Takže je nutné, a to je tedy ten druhý krok, je nutné, aby dvě ze tří přímých čar vzaté dohromady stejným způsobem, to znamená, že když se čtete délky dvou úseček, no, tak aby byly větší než zbývající. A teď se tam popisuje v tom vyjádření, že AB, tedy myslí se A plus B, je větší než C, a A plus C je větší než B, a B plus C je větší než A. A to znamená teda trojúhelníková nerovnost. Že? Tak oni se tedy vlastně hned na začátku ptají, zdali má předložená otázka řešení a kolik možných řešení se také ptají. No, pak si tedy zopakují v té specifikaci, takže se tedy žádá zkonstruovat trojúhelník z přímých rovných, je tam takhle řečeno A, B, C. Tak a teď je tam tedy popis konstrukce, tak vezmeme tady tu úsečku A, ne, napřed tedy si sestrojil přímku a to vám tedy přečtu, jak je to tam napsáno. To je tahle přímka, DE, a ono se tam píše, že D je nekonečně vzdáleno od E. Ale pravděpodobně to znamená, my jsme o tom diskutovali, že to znamená dostatečně vzdáleno. No, ano, ano, ale spíš jako ten smysl toho je dostatečně. Takže když tady umístíme DF úsečku A, pak umístíme úsečku B a umístíme úsečku G, tedy úsečku C, tak ten první krok budeme mít připraven ke konstrukci trojúhelníka. Dále si najdeme bod F a sestrojíme kružnici o poloměru A, což je DF, tedy tuto kružnici. A vezmeme si bod G za střed a sestrojíme kružnici, jak se ona jmenuje, KLH třeba. Tak. Takže máme ty kružnice, pak dostáváme průsečíky K a L. Nás ale zajímá průsečík K, až teprve budeme se zabývat počtem řešení, tak si připomeneme i ten L. Tak pak spojíme tedy středy těch kružnic a dostaneme FK, G, GK a FG, že tvoří ten trojúhelník
hledaný. No a teď samozřejmě to byl popis konstrukce, ale na konci toho popisu konstrukce Euclides nebo Servít píší, říkám, že trojúhelník KFG byl zkonstruován ze tří přímých rovných. Tak, no a pak přímých tedy tam je. No a pak přijde důkaz a vidíte, s jakou důkladností tedy ta úloha, jak se k ní přistupuje, tak tam se zase dozvíme, protože střed F je střed DKL, pak FD je rovno FK, věříme, že? Ale přece FD nebo DF je rovno A. A proto FK je rovno A. Tak a znovu, teď se to zopakuje znovu, a uzavře se, že tedy dokonce i FG je rovno B a jsou splněny podmínky té úlohy a přikročíme k závěru, protože jsou všechny přímé čáry KF, GK a FG rovné třem určitým čárám A, B, C, tak je trojúhelník KFG zkonstruován pod radivou stranou, to se řeklo latinsky. A takhle tedy vypadá jedna úloha z první knihy základů se všemi důsledky. Ano? Ano? No. Tenský úsek, že když se rovnají třem daným úsečkám, má se sesplnit trojúhelník. Nutno však, aby kterékoliv dvě spolu byly větší než zbývající. Asi můžeme tenhle čekat jasně a tohle je krátký, ano, ale já jsem teda vycházela z tohohle, textu a vidíte, že to tam... Ano, já myslím, že můžeme. Právě já si myslím, že se to musí přemluvit do současné řeči. Protože vidíte, že tohle by nám dalo velkou práci, než bychom porozuměli jednoduchým úlohám. Ano. Já myslím, že tomu budu. Tak tohle je opravdu taková průhodná úloha. Jste zmiňovala, že tam je jedna z těch částí měla být diskuze. A teda, že to jsem já jsem zahrál tu diskusi zkrátila, protože pak bychom se teda postupně věnovali tady jako této části, zdali bychom našli ještě jedno řešení. Ano. Sebe, tak jenom bych chtěl upozornit, že ta čtvrtá kniha, o které by taky řeš, ano, bude rovněž už připravena. To se na to těšíme, ano. No a to nám přitom ještě nemá překreslený obrázku, ano, ale no, v tom měří poločil, až bude definitivní hrán, tak budou čtyři knihy. Tak ono, prostě jenom připomínám, že na té Pražské univerzitě jako znali ve středověku šestky euklidových základů, takže čím víc jich chceme znát dobře, tak tím lépe. A já tedy se posunu. Poznámka, tedy několik poznámek o té čtvrté knize. Ta se týká útvarů vepsaných do kružnice nebo opsaných kružnici. Všechny ty propozice jsou typu problémy konstrukční úlohy a jde v podstatě o úlohy. Kružnici vepsat do daného útvaru, kružnici opsat danému útvaru, určitý útvar vepsat do kružnice, třeba trojúhelník, čtverec, určitým útvarem opsat kružnici. Určitému útvaru, to asi není nějak, určitému útvaru opsat kružnici. Určitým útvarem obsah kružnici, jo, je to správně, ano, tak. Takže,
tak které ty útvary Euklides studuje, tak je to tedy trojúhelník, speciální trojúhelník, libovolný trojúhelník, čtverec, pravidelný pětiúhelník, pravidelný šestiúhelník a pravidelný 15-stranný útvar. To jsou takové skupiny, tedy to jsou základní útvary. No, tam je to jako napsáno složitě, tak já si musím dovolit. 15. Je to úloha, tedy já ji můžu otevřít, já tady mám ty Serenitovy základy, to můžeme už tak srovnat to vzpomínat. No a já tady přejdu ke komentátorovi Euklidových základů, který žil v 9. století, pravděpodobně se tedy narodil v 826-836 na území dnešního Turecka a zemřel, to se ví, 901 v Bagdádu. Je to tedy syrský matematik, astronom, lékař a filozof. A mohli byste ho znát také pod jménem Thebit, což je jeho latinizovaný tvar. A když by tam neměli tady, kde jsme mládi, tak... No, právě, ano. Tak jsou tady ty měsíce tadyhle, tak třeba tady zase šestici páhne. Ten kříž je tam špatně, opravdu. Prosím, u toho, že zemře, já jsem chtěla stručně vyjádřit. No, nad ním, je tam obrázek, no, vidíte, takže no. Není to jednoduchý, tak ten obrázek jsem našla, jenom abych vám zpestřila, jako ty zprávy. Muslim, nebo vlastně z té chránské sekty, které tam často ta řecká věda byla zpočetkována, je takzvané chránské, víceméně no to, oni pohádě, kteří taky něco překládali. To by mě zajímalo, jak, já o tom moc nevím, ale mluví se o sapejské skupině. To je vlastně rovníku, ty chránští, sapejští. Takže on patřil těm sapejským a skutečně on potom vytvořil kolem sebe tým, který jaksi se zabýval překlady řeckých spisů do arabštiny a uvidíte, já o něm se zmíním na více stránkách teď, protože mě zaujal, protože on totiž jako má jistou souvislost s tou naší středoevropskou oblastí. Jak jsem zjistila zrovna jako asi před měsícem, tak známý, teda mě známý mistr Pražské univerzity Jan Čindel, zvaný Ondřej, který je autorem modelu pražského orloje, tak ten studoval ty jeho spisy, ten komentář o Euklidových základů, komentář Almagestu a vydání Thabitovo Almagestu, přednášel to na Pražské univerzitě, takže já si myslím, že stojí za to, abychom to poznali, proč si to vybral. A tak proto jsem se tedy na ně, jsem ho vybrala z těch možných komentátorů. Takže jako, pokud o něm něco víte, já budu ráda, nebo o té skupině těch sabejských, tak bych se ráda dozvěděla víc. Tak já jsem tady shrnula, tak on tedy skončil svou životní dráhu v domě moudrosti, v takové slavné akademii v Bagdádu. A pokud vím, tak já jsem tam uvedla, že byl syrský matematik, ale on uměl dobře aramejsky, řecky a tedy pro něj bylo jako snadné pracovat na těch překladech. Území Syrie, já tady nemám mapu. Narodil se v Haranu, tak se můžeme tady podívat pak na mapu, protože jsem vzala, nezařadila. A mělo by to být na území dnešní Mezopotámie. Tak.
nebo teda nesmího Turecka, ale Mezopotámie, tak, takže a jeho rodina to byla aramejská. To je všechno, co o tom můžu říct. A jako on tady nepřeložil a nekomentoval jenom základy, on se věnoval Archimédovi, Apolloniovi, Spergy a samozřejmě máme tady ty základy a důležitý Ptolemajův a magistra geografii a lékařské práce, tedy Galéna z Pergamonu a Hippokrata z Kosu. Dokonce výzkum jeho díla není samozřejmě ukončen jako mnoha dalších, takže byla ve 20. století nalezena ta bytová práce o pravidelném sedmiúhelníku, to se tak týká toho našeho tématu, uslyšíte potom, jak to se sedmiúhelníkem je. Zobecnil Pythagorovu větu, no to se to jak si znamená to, že místo čtverců nad orvěsnami a přeponou zkoumal, znali by tam, čili trojuhelníky, půlkruhy a jiné další tvary a ukázalo se, že ano. Věnoval se také axiomu rovnoběžek, studoval, přešel tedy, nebo zabýval se také teorií čísel, takže studoval magické čtverce a zavedl takový speciální typ čísla, který za chvilku uvidíme, která se po něm jmenují, a vyslovil i větu o spřátelených číslech. Takže já ale tady uvedu jeden jednoduchý jeho příklad. On v tom komentáři nebyl spokojen s Euklidovým důkazem Pythagorovy věty. My jsme ji tady dneska měli a kdybyste chtěli vidět, jak je celkem jaksi složitější důkaz Pythagorovy věty v Euklidovi, tak tady oceníte, že tedy když se mi to podaří, když vidíte tady ten pravouhlý trojuhelník, nad jednou odvěsnou je tento čtverec, nad druhou odvěsnou, pardon, tady vlastně myslím, tohle je tedy čtverec nad druhou odvěsnou a teď tady máme ten modrý nad přeponou. No. A když vezmeme ten červený trojuhelník a přesuneme ho do tohoto, do této části a s čarou, bez čarou, se s čarou, tak to je jeden krok a druhý krok bez čarou BF přeneseme do této polohy AG a s čarou, tak je jednoduše Pythagorova věta dokázána. To je tedy známý a to se uvádí v literatuře ta bytův důkaz Pythagorovy věty. Mezi těmi více než 100 různými důkazy Pythagorovy věty, tenhle ten je jeden z takových nejkrásnějších, nejjednodušších, takže se oceňuje. Tak. Takže on na to nepřišel, tak jenom tak jednoduše, on měl jistou praxi, víte, že v tom arabském světě ornamenty a tak jako tady třeba dlažba těch staveb a v této dlažbě si mohl vidět tuhle úlohu, takže tady je zvážovně na barevně. No, to už jsme tady trochu měli, vidíte, takže poznamenám tedy, že co bych tady ještě zdůraznila, tak snad jenom tu poslední poznámku, že tady mluvíme o tom, co všechno bylo přeloženo. Káby tam Euklides, Archimedes, Ptolemaios, Eudocius, ale někdo by se nás mohl zeptat na Diofanta a Pafa. A ti do 10. století byli v arabském světě neznámí. Takže algebru, aritmetiku, Diofantovu, nebo dílo Papa Alexandrijského neznali.
tak tady bych tedy poznamenala o těch kábitových číslech něco. Podívejme se na čísla typu H, 3x 2 na n-tou minus 1. Tak to je takzvané kábitovo číslo. Tato část, ta nám připomíná čísla, která jsou pojmenována po matematikovi ze 17. století Mersennovi. Ale samozřejmě zdroj najdeme v Euklidových základech v 7. knize a poznamenejme, že tedy tam najdeme také zprávy, v základech najdeme také zprávy o dokonalých číslech a o spřátelených číslech. A Thabit našel tedy čísla spřátelená. Tady máme konkrétní případ 220 a 284. Co tedy jaksi jsou ta spřátelená čísla? Když sečtete všechny dělitele jednoho, tak to dá druhý a obrácený. K podobným výsledkům dospěl v 7 až v 17. století Fermat, Descartes a zobecnil v 18. století Euler. A Thabit ještě tedy se zabýval tím, zdali ta jeho čísla jeho typu jsou prvočísly nebo ne. A tady vidíte, že našel poměrně slušnou řádku prvočísel, ještě jsem tam jedno vynechala, o dalších nevíme, o dalších číslech Thabitova typu nevíme, že je prvočísla nebo ne. Takže to je jeden takový výsledek, který Thabitovi tedy můžeme připsat k dobru. A tady máme tedy to Euklidovo tvrzení o dokonalých číslech. Čísla, která jsou tohoto typu 2 na k minus 1 krát 2 k minus 1, jsou dokonalá, když to 2 na k minus 1, to Mersennovo, je prvočíslo. Fermat vyslovil o Mersennových číslech tři věty, a to je tedy první polovina 17. století. Z nich jsou zajímavé ty druhé dvě, protože ty jsou speciálními případy malé věty Fermatovy, která se dodneska počítá. Pardon? Aha, dokonalé číslo. Tak dokonalé číslo je číslo, jehož, já jsem to říkala u těch spřátelení, tady zase tedy sečteme všechny dělitele, například vezměte číslo 6 a hledejte tedy všechny dělitele. Jsou to 1, 2, 3 a tedy, která jsou menší než to číslo samo, sečteme a dostaneme 6, jo? Tak to je dokonalé číslo. Já jsem, omlouvám se, to jsem tam ty definici, protože tam měla přidat. A tak, že tato Euklidova věta inspirovala tedy matematiky k rozvoji celé teorie, která se tedy dnes nazývá teorie čísel. A malá věta Fermatova, kterou tady zmiňuji, tak ta slouží dnes v numerické matematice jako velmi důležitá věta k testování nebo číselnosti hodnot vysokých a zjednodušení numerických výpočtů. Tak a šifrování třeba a tak, prostě tam má, jako dneska je to snad nejužívanější věta jako teorie čísel, takže opravdu, ať se to nezdá, tak já se snažím přepnout, ale máme s někým přepnit, no ano. A já přejdu ještě tedy dál do 19. století k dalšímu následníkovi Euklida. Je tu Karl Friedrich Gauss, který zrovna letos má takové výročí, protože se narodil v 1777 v Braunschweigu. A proč o něm chci mluvit? Protože v roce 1796 dokončil své první dílo. Můžete si spočítat, kolik mu bylo let. 77 se narodil, 96 dokončil své první dílo. A v něm tedy ukázal,
že další mnohoúhelník, nejenom ten 15. úhelník, jak má Euklid ve čtvrté knize, že další mnohoúhelník je sestrojitelný. A s tím je tedy spojena jaksi bohatá historie a já bych teda řekla pár slov, tak jenom připomínám, že Gaussovo jméno není možné spojovat, není, ano, třeba Gaussova eliminační metoda, o které jsme tady před chvilkou mluvili, kterou objevili Číňané nezávisle, kdy dospěl Gauss, že? Tak já ji tam mám snad jako na prvním místě, jo? Tak Gaussovu křivku znáte, normální rozdělení, v fyzice jednotka Gauss, magnetismu, podle Gausse se vypočítávají velmi snadno Velikonoce, nebo tedy nepravidelné svátky, což bylo 2000 let také velmi důležité. Mluvíme o Gaussově rovině, Gaussových číslech, teorii komplexní proměny, Gaussovy kvadratury, Gaussovo zobrazení, přívoz. A já bych mohla pokračovat dál a dál, ale my se soustředíme jenom na to, jak souvisí tady ten náš Gauss s Euklidem. A to je právě tady v té Gaussově víře, že ta postrádal ve své době, postrádal přesnost a důkladnost v matematických důkazech a on sám byl velmi důkladný. A věřil, že přesnost řeku je uplatnitelná i v té době, ve které žije. A říkal, vidíte, strom je třeba sledovat až do vlásečnicových kořenů. No, říkal tedy, že obecně přijímané výsledky, které jsou přijímány na základě intuice nebo induktivním postupem, se musí podrobit důkazu. Sám tedy, když se snažil o důkaz třeba základní věty algebry, tak těch důkazů jako on sám jako během života jako má asi 6, prostě nebyl spokojen jedním ze svých důkazů. Můžeme tedy také říci, že stanovil novou laťku pro to, co je možné považovat za evidentní. Nastolil tedy tehdy ještě nebyla numerická matematika a přibližné výpočty, ale on jako nastolil nová měřítka, co můžeme považovat za přesné a prostě zabýval se chybami, které vznikají. No a projevuje se to například tedy v práci, která tam je nakonec tedy zmíněna v jeho studiích nekonečných řad. Ale já budu pokračovat dál. On se tedy také zabýval euklidovskou geometrií. Já to nebudu rozebírat moc, ale tady přece jenom bych vám chtěla ukázat jeho dopis, kde mluví o neuklidovské geometrii a tady píše, že není nemožná. Není nemožná, to je 1824. On k té myšlence dospěl dřív, ale neměl odvahu ji zveřejnit. Takže potom, když jeho přátelé, tedy nebo syn jeho přítele Bojaj a žák jeho učitele Bartese Lobačevský, vytvořili teorii, tak on to tak jako trochu podceňoval a napsal Farkaši Bojajovi, otci Jánoše Bojaje, že už vlastně neuklidovskou geometrii měl mnohem dřív, a takže mu gratuluje, ale že se s tím nedá nic dělat. Takže to, a tento dopis tady, který máme, je z 3. listopadu 1824, jak je tady napsáno, vidíte tady jaksi ty zprávy a jinak tady v korespondenci další jsou zprávy. Abyste viděli, že to byl nejen tedy geniální matematik, ale také člověk, tak jsem tady zařadila dopis, který
matematikovi pane Kaši Bojajovi také napsal, já myslím, že to dneska můžeme zveřejnit, že tedy byl velmi skromný ve lidských vztazích a že když objevil svou první ženu, tak myslím, že tento anděl je až příliš božský pro tuto zem a je už tři dny božskou venku. Takže mezi matematickými pracemi najde tady takové hezké poetické děny. Já ho někde mám možná i tady. Takže, když si to předvnu dál. Tak, ale samozřejmě, jak si on měl, jak si velmi mnoho možností studovat geometrie, které nejsou rovinné a euklidovské, protože on byl pověřen a mnoho let se tomu věnoval triangulací království Hanoverského a zkoumal ty místní vlastnosti povrchu a to zakřivení. A to vlastně, jak si tam měl příležitost podnítit svými pracemi, potom teoretickými, rozvoj diferenciální geometrie, známá teorie Egregiu. A tady vidíte ten pokus o tu triangulaci. Ano? Já mám takové rozporné informace, podle některých zdrojů se píše, že tu euklidovskou geometrii na nějakých kocích netestoval. A naopak ale mám jaksi citát, který jakoby odkazuje, jsou tam napsané přímo ty hory v perplejském kurzu, protože to zase vypadá jako velice sugestivně, jako, protože to velice podrobně, jak je tam napsané, jakoby to citát byl, že je v tom napsané někde, že se pokoušel testovat tu euklidovskou geometrii na nějakém tom druhém mezi třema lety. Já mám tady geometa, prosím. On je rozdělený takový to Einsteinův problém na euklidovské geometrie v našem přírodném prostoru. A tam, aby se něco takového ukázalo, tam je potřeba měřit velmi přesně a třeba hvězdy či hodiny slunce. Ale tady v tom případě Gausse, jak se měří na povrchu země, stačí trojúhelník o délce strany 20 km, aby ten součet úhlu toho trojúhelníku zcela zjevně byl mimo 180 stupňů. Já vím, že to jsou tak desítky, které jenom... Čili jako to třeba ukázali, že trojúhelník na povrchu země není euklidovský. Ano, ale k tomu, to nikdy jako o tom nevěděl, tak v tom okamžiku, kdy ty měření zpracoval, tak to nám bylo strašně další. A to si s tím musel nějak poradit. Ale jo, jenom, že to tam je jiná geometrie, než tady Korporická. A to má to tady odpovídá z týdyští elitisti, její malový. A ta byla na to, já neříkám, že musíme diferovat. Mluvíme o neoklidovské. Kdežto ty parapolicky je menší, tak dále. Ale ta trigonometrie, co to byla tam malou předčerově? Sferická trigonometrie je dražší než trigonometrie sama. Ano, to je v pořádku. Ale tady jde o to, že tam se ty trojúhelníky, tam se naměřilo mnoho těch měření jaksi navíc. A bylo potřeba to uvést do souladu, ale s tím souřadnice bodů. A ty souřadnice bodů se počítaly dvojrozměrně, jenom jako ve směru sever jih, ve směru východ západ. Takže tam bylo potřeba ty trojúhelníky, které obalují ten zemský povrch, jaksi ne v rovině, ale nějaké na povrchu země prostě zahodané, tak splácnout nějaké té roviny a přitom se samozřejmě ty úhly vyškodí. A tady jako s tím... Ne, ty se měří po těch hlavních sezech, protože tam tam to si jistí,
jeho pověděj po své, že to byl opravdu rovina. A pokud vím, tak jako spíš jako nezjistit nějaký velký odchylky a spíš vypracovat teorii chyb a zjistit, že vlastně jako do toho se nedá odlišit. A ta odlišnost samozřejmě závisí na Bolomiru křivosti té geometrie, že tam může být tak veliké, že se to nezměří, že je ta odkladnou nebo záchodnou. Ještě mám poznámku, tak tý starický trigonometrii, ten součet úhlu opravdu je větší, než 180 stupňů, když se to měří na povrchu Země, protože ty geodeti, já jsem tam taky geodet, jo, proto, ty geodeti totiž neměří prostorový úhel, to oni neumí, ale měří vodorovný úhel, to znamená úhel, který je měřený jako v horizontu a vztažený k tomu, k existici. Úhel, ale vodorovný, ale odmítnutý do vodou, no, vodorovný. Takže sice v tom prostorovém trojúhelníku, ty paprsky, jak tady říkal Zabarovský, ty opravdu mají přesně 180, ale ty úhly geodeti neměří. Ty geodeti neměří ty prostorové úhly, tak si těch mají jenom paprskama, a když si tam úhly vodorovní. Cože? No tak je. Ano, ale když se to měří prakticky, tak se měří to úhly promítnutý do vodorovní. To ano, to je pro mě, ano. Když jako vidím si vrchu na sebe, tak to je to říkal Petr. No jasně, ale tak se to prakticky neměří. Měří se ten průměr do vodorovna. Ale Gauss dělal co? Ten měřil ten průměr do vodorovna, protože to byl taky geodet. Ten průměr... Jako geodet ano, ale na prokeřovat tu prostou geodetii tak ne. Ty kolik jsou tam citované za vyvině? To by musel přepočítat, to by musel měřit taky si večkový úly a musel by přepočítat na ty paprsky. Jsou vidět ty geodetii. Jasně, ale když se... Přemýte. To je pravda. Protože ty přístroje na tu měření byly na ty průměry dělané. Ne na ty, jako po vidím dva, na kolik nám můžu mluvit. Ano, dobře, tak ty přístroje tenkrát nebyly. A dneska taky mám. Žužitko. No a ty nebyli tak přesně zase. Nechám to ani zlužit. Prostě ono to není jednoduché, bohužel tady já jsem ráda, že vznikla diskuse o tom, že ono to není tak jednoduché. A to je svůj království, všimněte si, kolik let tomu věnoval, že to nebylo málo a že měl příležitost také tedy se tomu věnovat, pardon. Ještě mi napadlo, že jak jsou ty souřadnice na tom blízkém povrchu, tak tam vlastně máme nějakou vedenou jako hlavní osu souřadnic, ještě jednu na ní řekneme kolmou, a ty ostatní, ty pořadnice, to jsou vlastně rovnoběžky vedené větší kodem. No, a jak u nich vyřek, když neexistilo? Jako v případě, já nevím, Mluvíte o těch geodetických měření? Ano, ale nemluvím o vztahu, o souvislosti těch geodetických měření s neokrej, kdo se to budou měřit. A souřadnice na síť, to vlastně máme zadanou jednu osu, a ve směru té druhé osy můžeme naměřit nějakou vzdálenost, kde řekneme jedna souřadnice, jako na Zemi, to někoho a teďka bychom potřebovali možná vést rovnoběžku s tou druhou osou. No, tak na kouli. A teďka je vydaná jednoznačně ta rozdělí. Geometrie na kouli není, neodpovídá žádný z těch klasických geometrií, protože například je přím po na kouli, řez přes proti koule, jo? Tam se dvě přímky protínají ve kouli, nebo po lehčí proti sobě.
takže to vůbec nesouvisí s tou geometrie Pyrrhosovou. Ta geometrie Riemannova tam musí ještě navíc dosáhnout doma, protože vypadá zdánlivě jako na kouli, ale musí ještě zbavit se tohoto zátěže, že se věčinky proti vedou různých vodech. No a to se dělá tak, že se ty různý, když se chce modelovat, silné koule a stotožnění se vždycky motory, které jsou jejich spojnice, prochází středem, prohlásejí se za jeden bod, tím se dostane takový model. Ale pak se, ale to všechno všechny ty motory, ty okrych se tady budou, ty potřebují ještě jednu, tu nejpodstatnější věc za významný. No, lehce se udělá model, že se tady tady modem vedou dvě, jak si rozhodně, ale musí se tam taky důvědně. Ano, tak myslím, že to můžeme pokračovat, věnovat se tomu někdy speciálně tedy, tak já se chci vrátit, se tedy mi podaří přednout, já se chci vrátit k tomu spisu z teorie čísel, kde Gauss tedy shrnul vše, co bylo napsáno z teorie čísel do té Gaussovy doby, přesto to dílo zůstalo nedokončené, má 7 částí. A Gauss pracoval na vydání tohoto spisu 1,5 roku, na těch závěrečných pracech, protože typograficky to ještě tady bylo velmi náročné. No a co tam zavedl takový hezký pojem, který prostě je takovou jinou zajímavou ekvivalencí, kterému on sice neříká konkurence, ale my mu neříkáme konkurence, tedy tento vztah a můžete si ho představit jak si například v praktickém použití, když chcete zjistit, který den v týdnu padl na, já nevím, na 23. dubna, tak použijete tedy to modulo 7, protože je 7 dní v týdnu. Tak, takže já to budu asi rozvíjet, protože tudy to je tady poznámka. A podíváme se do toho spisu ještě, jestli se bylo společně trochu otočit. Tak tam jsou další tady ještě zajímavé výsledky, které souvisí s Euklidem. Tak například tedy, že každé přirozené číslo lze vyjádřit jako součin prvočísel a najde se tam tedy také důležitá věta o kvadratickém zákonu reciprocity, což znamená ta kongruence tady s kvadrátem, můžu říct kvadrát, slovo, které jsme tady probírali, tak kvadrát je kongruentní s P podle modulu Q, když je tedy cosi splněno a ta kongruence a pak P, o P mluvíme jako o kvadratickém zbytku pod volou Q. No, abyste viděli, jak Gauss pracoval a jak tedy skutečně jako měl Euklidovy základy pročtené, tak tady jsem připravila jednu stránku z jeho deníku, kde se zabývá otázkou, jak to je s rozkladem přirozených čísel a objevil tedy právě, že přirozené číslo n lze rozložit na součet nejvýše 3 trojúhelníkových čísel. A tadyhle v tom deníku si napsal Eureka a tadyhle já jsem přepsala to, co tady je špatně vidět, tady si tedy z těch součet těch 3 trojúhelníků, tak to je taková poznámka o jeho způsobu práce při řešení těch praktických problémů. Gauss také řešil čistě teoretické problémy, které tedy patřily do teorie čísel. No a teď už se tedy vraťme ke konstrukci n-úhelníků. On nestudoval tu konstrukci n-úhelníků geometricky, ale vidíte, že začal zkoumat rovnici x na n tou minus 1 se rovná 0. Tady máme takový příklad rovnice, když z ní vytkneme x minus 1, tak můžeme pokračovat
o té rovnici se mluví jako tedy x na 12 minus 1, například se rovná 0, je rovnice dělení kruhu a kořeny. Takové rovnice jsou kořeny pravidelného 12 úhelníku, který je euklidovsky konstruovatelný. To slovo euklidovsky konstruovatelný se objevuje až teprve v 18. století. To ne, že by si Euklides jak si vymyslel, že to se bude konstruovat, když budu používat pouze kružítko a pravítko, že budu jaksi konstruovat euklidovsky, to je to slovo nové. No, ale Gauss se touto otázkou zabýval dál a určil, které mnohoúhelníky jsou euklidovsky konstruovatelné, nebo euklidovsky, tedy děkuji. A vyslovil Gaussovu větu, kterou tady srovnáme s tím, co uměl Euklides a co tedy ukázal Gauss. Tak Euklides v té čtvrté kapitole základů uměl s pomocí kružítka a pravítka konstruovat pravidelné mnohoúhelníky s n vrcholy, které měly tento tvar, tedy to n bylo ve tvaru 2 na i, 3 na j, 5 na k, a to n tedy bylo větší než 3, samozřejmě trojuhelník, že? A i bylo větší nebo rovno 0, j na k byly 0 nebo 1. A když to tedy rozepíšu, tak uměl zkonstruovat trojuhelník, čtyřuhelník, pětiuhelník, to jsme se učili na základní škole, šestiuhelník také, osmiuhelník, ale sedmiuhelník, vzpomínáte si na tu Thábitovu práci o sedmiuhelníku, tak Thábit tam, jak si píše, že sedmiuhelník není konstruovatelný pomocí kružítka, pravítka, tady skutečně tady tato možnost chybí. Takže pak tady máme devítiúhelník, také není zkonstruovatelný podle Euklida. Desetiúhelník uměli, jedenáctiúhelník neuměli, dvanáctiúhelník uměli, chybí, třináctiúhelník, čtrnáctiúhelník, tady máme 15, 16 a zbývá nám těch sedm. Ano, žil v 9. století, zemřel v 901. Tak, já jsem ten důkaz podrobně, já jsem to udělal. Já jsem četla jenom, že to ukázal. Tak. No, tak já jsem to řekla možná, já si myslím, že to tvrdí. Ale posi myslá, ano. Nebo to mě v tom paradoxi dneska lidi myslí. Ještě hodně poznám, že když se řekne, že se neumí dělat, měl se udělat sedmiuhelní pravítka a kružítkem, tak, tak většina lidí si to vykládá, že to zatím ještě nejde. Zatím ještě to pořád nosí i další konstrukce a posílají mě. Ano, jasně. No, ale právě Gauss dokázal větu. A ta věta je tady zapsaná, já ji vyjádřím tedy. Pravidelný n-úhelník lze sestrojit pomocí kružítka a pravítka právě když, a teď, to n je ve tvaru 2 na i, a teď jsou tady čísla p, kterých může být víc, jak vidíte. A co jsou ta p? To jsou vzájemně různá Fermatova prvočísla. Fermatovo prvočíslo je číslo ve tvaru 2 na 2 na k minus 1. A Fermat tedy se domníval naivně, že všechna ta čísla jsou tohoto tvaru jsou prvočísla, ale hned za necelých 100 let Euler rozložil to jeho F5, když si dosadíte do toho 2 na 2 na k to minus 1 za K5, tak zjistíte, že to číslo je plus jedna rozložitelná, ano, tak. A teď možná... Ano? Připomněl, že vyšla nejméně 60. letech třeba z rušky, školník se to jmenuje dělení kruhu, krásná brožura, kde všechno tohle je perfektně popsaný a přístup způsobem. Já bych se možná vydracoval. Já jsem občas kolem nejméně těch, kteří mám, včetně toho se nevím.
konsumce 17 let dá toho 250. Již 6 let, ano. Takže mě to píše teda to? Jelen školník se jmenuje. Ale jelení kruh. Je to zruště a mohlo to být taky být 60 let, kolikrát. Já ji mám, takže bych věděl, že to se potom nemůžu. Já to nemůžu přebrat. No ano, už se teda... A nebylo to o dvě? No, já chci říct... Ne, dobře. Já chci říct, že Gauss si na tomto objevu, na této větě velmi zakládal. A opravdu, opravdu, jako to byl pro něj životní objev, ačkoliv my se můžeme domnívat, že objevil řadu jiných důležitých věcí, tak Gauss si přál, aby ten 17-úhelník byl na jeho náhrobku a stále na to myslel, na takové spomenci, na to upozorňte. No a tak jako my jsme byli několikrát Göttingen a posílala jsem tam různé další experty, aby hledali ten 17-úhelník, kde je. No a tak tady prostě střední se nám ho podařilo nalézt v Braunschweigu v blízkosti místa, kde se Gauss narodil. Můžeš to přepnout, abych to nemusela tady. Tak ten 17-úhelník na té soše skutečně existuje a vypadá takto, takže Gauss ho nemá na náhrobku, ale má ho tady na soše, na podstavci sochy v Braunschweigu, tady v blízkosti místa, kde se narodil, tak. A kdyby to byl opravdu 17 úřad, tak by to nebylo být. No, ten, jako zkonstruovat 17 úhelník, jako umíme, abych to tady nepředvážela, ale prostě... Někdo dokonce toho Gaussometru udělá ten 250. Ten 256 úhelník, sedmi, 257. Celou knihu tím popsal, ale Gauss udělal to na tom, jak se to dělá. Takže kdyby někdo zase našel další podvočnictvo toho dvou, tak by taky uměl asi postupovat stejným způsobem. U toho školníka je to krásně, že to popsal je to skutečně pro děti, kdo dá pro tím instrumenty gymnázie. Já jsem chtěla poznamenat jenom to, že ten důkaz té Gaussovy věty o 17. nebo vůbec o konstrukci N-úhelníku, že ten, to není jednoduchý důkaz, abyste si představovali, že jako je to několik vět postupujících a jsou to 50 stránek. Jak to vypadá zhruba? Co je tam jako nějaký nejvyšší věc, která se tam musí použít, nejkomplikovanější? Takhle, je to, znamená to rovnici x na 16 plus x na 15 a penele plus 1 rovná se 0 rozložit na kvadratický rovnice. No, protože pak, jak u každé kvadratické rovnice, vždy kořeny umíme se spojit. Takže ten je ten rozklad. Na ten se nejdřív se to je to 16. rozklad, je rozložit na rovnice rovnice 8. Pak ty rovnice 8. stupně na každou z nich na dvě rovnice 4. stupně, to všechno je zase problém, že? A pak ještě zase každou z těch 4. stupně rozdělit tak na kvadratické rovnice. Takže je to taková dřina a ta metoda se pak dá použít, když je ta rovnice 250. Zase takhle může to dělit prostě na já tady, ten výraz je dosti složitý, ale tady se můžete podívat na to, kolik by další měl zájem. To je taková převedná kniha o spermatových číslech a jmenuje se Certain Lectures on Spermatography, které jsem, ano, ke kterým jsem měla čest psát část. Jedna věc je potom, když už teda dostat jako známe, tak ho tam jako nám, tak se to rovná tomu, ne, že ne, ne, rovnice. Ale problém byl jako s tím rovnice 16. stupně, že ten rozklad udělat, že když už jeho jednou uděláme, tak si to každý pak do nás odpíval zjistí, že to je skutečnost. No, že někdy nebo jasně, když udělal, takže
takže jaké jsou tedy důsledky z toho, z toho rozsáhlého spisu, abych to uzavřela dneska tady tu inspiraci tou čtvrtou kapitolou Euklidových nákladů. Tak především tady Gauss mohl konečně zkonstruovat, a nebyl to jenom on sám, různé konstrukce během první poloviny 19. století se objevily různé konstrukce 17 úhelníků. Tady připomínám to, abyste nezapomněli, důležitý pojem je Fermatovo číslo typu 2 na 2 na k plus 1. Jinak, kdybyste chtěli o něm vědět víc, tak tady já mám knihu 17 lectures o Fermat numbers, takže tam je přehledně mnoho informací, vlastností. Na 257 stranách. Je to ano, správně, to je pravda. Tak, takže jenom si shrňme, co tedy po Gaussově objevu bylo jasné, že s pomocí kružítka a pravítka je možné sestrojovat mnohoúhelníky tohoto typu 17, dvojnásobek je 34 a tak dále, ty násobky. Potom tady máme číslo 257 a 65537 a násobky. Ale co tedy ani po důkazu Gaussovy věty není možné, totiž konstruovat euklidovsky mnohoúhelníky ze 7, 9, 11, 13, 14, 18, 19 a tak dále úhly. Tak on ukázal taky, že umíme-li sestrojit pravidelný n-úhelník, je snadné sestrojit 2 n-úhelník. A uvedl tam tedy také jasný důkaz nemožnosti trisekce úhlu, takže ti pánové, co dokazují teď ještě stále, tak ty jakoby měli začít tady na začátku 19. století číst. No a vidíte, tedy já jsem vás chtěla inspirovat několika poznámkami k Euklidově knize, ke čtvrté knize Euklidových základů. A samozřejmě, že to byly jenom poznámky, že to téma je strašně bohaté. Ten jako odebral to špatně, až to dalečně, když to je to.